Ahoj, ahoj všichni fanoušci Minecraftu. Vítám vás u dalšího dílu. A hned se pustíme do hraní. Jak můžete vidět, doufám, že teda vidíte, já to tady ještě můžu osvětlit, tak se nacházíme přesně tam, kde myslíte, a je to Stronghold, protože jsem mimo mapu tak trošku hrál, ale když jsem sem přišel, tak jsem zjistil, že mám dost torčí. A navíc tak jako jsem zjistil, no, že nemám dost torčí a nemám ani uhlí a nemám vlastně nic. A jsme dost pod vodou a takže jsem tak přemýšlel, že bychom to tomu mohli projít. Už jsem sem uložil jednu enderperlu a zničil jsem tady ten hnusný spawner s těma krysama hnusnýma, nebo co to je. Takový ty silverfish, nebo jak se tomu říká, no, prostě takovou tu věc, co vydává divný zvuky. Tam nevidím uhlí, takže já si ho tady moc rád vykopu. Abychom měli nějaké torče vůbec. A půjdeme si ten stronghold nějakým způsobem projít, jestli tu ještě něco najdeme a tak. On je takový dost rozbořený, jak jste si možná všimli, nevím proč. Navíc je tu všude voda. Takže nic extra to není, ale mrkneme se na to. Takže... Pam, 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 pam. Takže 23 torčí, no snad tam jdeme ještě nějaké uhlí, tak uvidíme. No, že bychom se vydali tamhle tudy. Tady dveře jen tak opuštěnos. Tak, co je tady? No, nějaký pavouci. Dole, ups. Jo, tady je spavner na pavouky. Aha. Takže se tam asi budeme podívat. To jsou obyčejní pavouci? Asi jo. Takže to asi nechceme ani, takže to tady poníčíme. Tamhle vzadu je něco dalšího, vidíte to? Tam to vede někam, hustý. No, nic. Co teď tady? Aha, to jsem si zničil torčku asi. Tady mám další uhlí, což je fajn. Tak, hezky to tady vykopej. Chtěl jsem nechat tu samotnou cestu do tady do toho strongholdu nechat jako to, ale pak jsem si říkal, že to natočím prostě až když už tady budu a případně pak lidi, co prostě třeba to nezná ještě pořádně, tak bych natočil, jak se třeba sem dostat a tak dál. A myslím si, že videí je spousta, takže že to snad ani nebude potřeba, takže si dodělám nějaké torčky, už jich myslím si, že je dostatek. Tady všude teče voda. Pro boha. Au! Jo, dveře vypadly. Lol. Tak to je moc tohle. Tak, co pak je tady? Tamhle láva, tady jsou schody někam. Jo, tady to vypadá docela líp, uvidíme. No, tady už je to zase rozbořený. Tady je torč nikde, vidíte to? Unikátní torč, není nikde, hustý. Levituje tady trošku. Tak, co pak máme tady? Zase nějaký příkop. Ježišmarja, proboha, kam jsme se to dostali? Tady by nebylo zrovna nejlepší spadnout asi. Tak, to tady trošku upravíme. Teď nevím, jakým systémem by to bylo vhodné projít, ale... Vzhledem k tomu, že se tady vůbec nevyznám. Já bych zašel tamhle, ale... Nejsem si jako jistý, jestli tu něco bude, nebo tu už jenom pokračuje prostě. Aha, tak tudy ne. Tak se vrátíme, ale jak vidíte, že to je tady fakt hodně krutě rozbořený. Takže navrhuji sejít někde níž, asi. Tady už jsme byli, tuším, tohle schodiště. Co tyhle dveře? No, dveře nikam zase opět. Tady je nějaká chodba, která je docela v celku, super. Když tu zabloudíme, tak to bude docela sranda. Jo, tady už jsme vlastně byli, jo, už tomu začínám trochu rozumět dokonce. Tady je nic. Proboha, on se to furt zavírá. No, tady to zase narazilo někde. Tady jsme byli a tady jsou schody dolů, super. Takže se mrkneme dolů, co tady máme? A, truhla. Moment překvapení. O, zase tady máme něco.
Ale co s tím? Už tohle máme a když zlatko si vzít, musíme necháme tady tu hlínu ošklivou, tak. Jo, šikovný dveře, povedli se. Tak, kam vede tohleto? Nikam. Aha. Tak nevadí. Kam vede tohleto? Taky nikam, výborně. Tak se kousek vrátíme a zkusíme. Tady už to se jít dolů nejde, takže vyjdem nahoru a já tady někde mám cedulku, jo, tam je portál, takže bych se takhle vrátil k portálu a pro boha, co to tu je zas? Tudy? Jo, tady jsme byli, tamhle byl ten spawner. Takže jo, tady jsem spadnul minule, takže to nemusíme znova padat. Ops, ježiš, skočím tohle. No. No, asi ne, si myslím, takže asi zvolíme variantu cihla nebo kámen. Ta voda mě tady dostala jako štve. Protože tady všude jako teče, mě zajímalo. A zrovna se mě vůbec nechce jít zadělávat. Protože teče bůh ví odkaď. Jo, já vím kudy teče, to je až tamhle nahoře, aha. Tak dobrý, zas tam nepůjdem prostě, protože by to bylo na dost dlouho. To možná udělám offscreen, že to zadělám a trošku to tady spravím. Co? Navíc, jestli koukám správně, mám 13. level, takže až přijdem ještě dnes, dnešním díle domů, takže bych navrhoval něco oenchantovat. Jo, asi jo. Ops. Oh, jaký jsem skokan, hustý. Tady už jsem byl, tady už jsem byl, tady jsme taky šli těma dveřma. Tady skočím semka ještě, je tady něco? No tak, skoč tam. Ops. Tady jsme už jako pod tím, jakože. Ale to ještě někam přece musí vést. Jsem z toho jelen teda. No tak, plav. Tady zase teče radši voda, aby toho nebylo málo. Tady to nevede nikam radši. A tady už je zase normální chodba. Je tady něco? Nebo není? Je tady zlato, hustý, je tady zlato. A pod náma je něco? Nad náma teda. Kecám, nad náma já? Knihovny? Hustý, knihovny. Nevím, jestli si je mám brát, asi je tu nechám. Ale vezmu si tohle zlatko, protože to se nám bude hodit. Tak. Nevím, co ten Iron tady. Brát ho nebo nebrat? Když už jsme tady, tak ho tu přece nenecháme zahálet. Tak. Skyt nám to tady prokopej. Máme velké štěstí, protože ten Stronghold je celkem blízko našeho domečku, takže což je super. Je to fakt kousek. Nevím, jestli to je jako 300 kostek, nebo ono to bere jako metry, a jestli je metr kostka, tak je to tak maximálně si myslím 300, možná i míň. Já tady, jestli takhle zdovolíte, tak si tady ty pavučiny od krájím, protože mě tady dosti znervózní. Je, tady je truhla. A nevím, jestli se do ní podíváme. Chtěli byste? No, já taky, takže se do ní určitě podíváme. Ale ne teď. Až za moment. No, tak to tady takhle pěsky. Nebo kraje. Jsme na balkonku, je tady něco hezkého, krom těch ošklivých knihoven. A je tady další truhla, super. Tak to tady osvítím takhle hezky. A podíváme se. A knihy, no, super. Co jiného se dalo čekat v knihovně než knihy v truhle? Tak, no tak, kopej. Co tady? Mapa hustý, tak mapu si vezmem, ale ne chleba. Jo, vlastně chleba můžem sníst, tak moment. Chleba sníme. A mapu si vezmeme. Je, nic tam není. Prázdná mapa. Tak, už tam něco je? Jo, něco málo. Takže teď se tady takhle. Tady tu vodu bychom ale zastavit mohli, pokud se nepletu. Třeba pískem, jo, super. Takže nějaký malý úspěch se nám povedl. Už tady nic neteče. O, nic neslyším, hustý. Osvít to tady, no tak. A tady už to je osvícený, tady to nasvěcuje. Takže dál, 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 jsme zase u portálu.
Víte, co je zvláštní? Když tu byly ty silverfishe, tak normálně oni se rodili z těch kamenů, což teda není překvapivý. Ale ty kameny za sebou jako ničily, takže tady všude vytekla láva. Vidíte třeba jako tady. A čím bych to třeba zadělal? No tak to něčím zadělej. Tak třeba. Zmizíš? Jo, asi zmizíš. Tak šikovná láva. Vidíte tady takhle jako mizí kameny, což tak jako... Jestli to je dobře nebo špatně, nevím. Uvidíme, až nám zmizí celý portál. Ups, ups. No každopádně, jestli tak na to koukám správně, tak budeme potřebovat 6, 8, 10 očí. Což by neměl být takový problém. Abychom se mohli podívat do endu. Nebude to teda v příštím díle, bude to v nějakým až dalším díle. Protože ještě nemáme pořádné brnění ani, ani výbavu. Navíc budeme potřebovat určitě lůk sebou. A ten neby, ne, že bychom asi neměli. Ten se dá kdykoliv udělat, ale šípů určitě bude nedostatek, takže, pardon, to budeme muset udělat, tak. Takže já nevím, já bych se možná vydal na cestu ven, protože jsme tak ten Stronglot si myslím prohlídli. Jestli to něco je víc, tak je, tak se na to podíváme příště, to už nevadí. Ale teď bych navrhoval, o můj bože, teď bych navrhoval, no tak, proč tam jsi skočit, tak. Navrhoval bych, že bychom se podívali už k nám domů. Za prvé chtěli jsme enchantovat nějaké věci a tak. Takže bych navrhoval, se podívám, jaké jsme vrstvě, je to vrstva 33. Tak. Takže navrhuji si tady udělat schody. Jo, vy chvilku nic neuvidíte, za to se omlouvám prostě, ale když člověk dělá schody, tak většinou nic nevidí. Nebo já teda něco vidím, ale vy toho moc neuvidíte. Já doufám, že se, jo, měl bych se vykopat na pevninu, podle mapy teda, jestli nelže. Bude to okraj teda toho ostrůvku, ale bude. Takže kopej kopáči, hezky, kopej, kopej, kopej. Tak si šikovný kluk, hezky nám to vykopej, pokud se napletu, tak dnes je pátek, což je super den, protože se většinou nic nedělá. Takže hezky to takhle vykopu. Já slyším hlínu. A to byla ovečka, už si dávala dobrou travičku k snídaní, koukám, teda spíš k obědu. Ona je 12 hodin, takže spíš k obědu. Teda v Minecraftu není 12 hodin, ale v reálu je 12 hodin. Tak, to tady krásně takhle vykopeme. Tu slyším ovečku a furt nic, furt tady. Jo, tady ta skála byla taková zvláštní, že celá byla vlastně jako z kamene. Já jsem na to celá chvíli koukal, jestli to je tím, že pod tím je ten Stronghold, nebo jestli to je prostě... A jo, mám vlastně účinnost na krumpáči, proto to tak krásně bere hlínu. Tak. Super, jsme tady. Jo, tamhle vlastně portál dole. Tady máme schody, to bychom si mohli nějakým způsobem označit, ale nevím jakým. Třeba si zhráme dveře. Au, protože já jsem vlastně, jo, tamhle jsem lodičkou, připravil jsem sem. A chtěl jsem hodit dál tu perlu, ale ona skočila zase na druhou stranu, což jsem byl rád, protože jsem aspoň zjistil, že ten portál není daleko. No tak, skoč tam. Tak. A vyrazíme na cestu domů. To je tímhle tím směrem, takže od ostrova tímhle směrem. A co bych mohl říct? Nevím. No, každopádně tímhle směrem. Tam už máme čudlík naší, u naší vesničky. Teda ne přímo u naší vesničce, protože tam jsem ještě bot nedával, takže tak. Jo, vidíte, že to je opravdu kousek. A vlastně jsme doma. Takže zhruba nějakých 200 metrů, ani ne možná. Slepico, ty jsi ale zlá slepica, zlá. Tak. Tak se sem dobelháme na ten ostrov. Už bez lodičky asi. Napadlo mě, jestli si nepostavíme třeba koleje do toho našeho Strongholdu. Aby to nebylo za zbytečné, ale nevím, no. Třeba jako takový menší projekt postavit si tam koleje.
Že by to možná šlo. Zdá se mě to, nebo mám nějaký divný. Moment, podívám se do semka. Že by to možná takhle bylo lepší. Jo. Doufám, že se to nebude kousat. Tak. Jsme doma. Vidím to na spánek a potom bychom se rozhodli, co si vytuníme za krumpáč, nebo jestli vůbec máme diamant na ní. A když ne, tak skočíme dolů pro nějaký, protože tam máme ještě tam ty. A nebudeme tam šetřit do dole. Takže se vyspíme. Super. Tak, super. Náš skvělý koš od minule, tu stále je. A vždycky se hodí. Je kakaové boby. Počkejte, moment, já jsem zjistil, že z kakaových bobů můžu něco udělat. Ale potřebuju na to, pokud se nepletu, tak na to potřebuju... Tak na to potřebuju tadyhleto, že bych to už spláchnul. Co je na to? Počkejte, nejdřív si vyklidím inventář a pak to tady půjdu zkusit sklidit tu můj farmu. Stavím materiály, tohle je, aha, kuřata, hustý, pečící materiál, a tohle je taky pečící materiál, jestli cihly patří, asi, tohle cihly patří sem, jo, máme dva diamanty, takže ještě nebudeme potřebovat, tohle to naházíme sem, kyblík, máme ještě jednu perlu a lodičky si schováme taky sem, tak, to bychom měli vyčištíno, tak zhruba. Jestli nám tam něco vešlo. A teď to tady takhle zkusíme sklidit. Je hustý, fakt to funguje ta farma. To, což je super, si myslím. Jak to k nám sem krásně dojede. Tak pojďte, kluci, pojďte. A z jedné sklizně máme 41. Já jsem to ani nepočítal, kolik máme mít, jestli 41 nebo 42. No, ještě nějaká nebyla možná rozkvětlá, ale to by asi nevadilo snad. Tak. Zase jdu to mimo kameru, protože to je celkem nudná záležitost. A víte, co jsem viděl? Že můžu dát takhle, tuším? Je, moment, já jsem si nazval ty boby. Boby? Jestli sem dám kakaové boby. A sem si dám tohle. Jo, sušenky, výbníkajcně. Mám 16 sušenek. Sice jsou teda na nic, ale mám sušenky prostě. Což jsem rád. Takže teď si vezmeme ty diamanty. Tyčky máme a ještě jeden ten diamant si skočíme dolů vykopat. Do našich dolů. Skoč tam, kluku. Hops. Kdyby to teď nebyla voda, bych byl docela ztracen. Tak pojď ke mně. Tak, to je taková naše zásobárna diamantů tady. Budeme určitě muset hledat další, protože bych rád šel do Endu s diamantovým brněním. Takže tak no, a pak určitě nějakou XP farmu by to chtělo. Abychom si to trošku vylepšili, to brnění, protože sice ne, že by to tam bylo tak nebezpečné, ale vždycky se to prostě hodí. Už třeba i do pekla nebo do Endu, to je úplně jedno. Tak dáme si kuře. Tak, běhej. Tak, vynikajícně. Uděláme si super krumpáč. Tak. To bychom měli. Kolik tu máme kněhoven? Jo, v pohodě. Dosti si myslím. Je, padla nám hned 13, ale já bych první nebral. Druhá. Do třetice všeho dobrého bych asi to tak viděl. Účinnost dvojka, nerozpětnost dvojka, což si myslím, že na 13. level je vynikající výsledek. Takže jsem rád za tenhle krumpáč, protože 13. level, občas na 13. dostanu jenom jednu věc, jenom na jedničce, takže si myslím, že to bylo šťastná trojka. Takže super. Jestli ho hned půjdeme vyzkoušet, to nevím. Každopádně bychom se tady mohli ještě podívat po vesničce, protože jsme tu dneska vůbec nebyli. Takže dobrá, já vám děkuji za pozornost. Čau, čau.